Když se nad tím zamyslíš, Váňu, celý náš život pochází z hovna. A do hovna se zase vrací. Jak to myslíš? Pro dobrou úrodu musíš pohnojit zemi hovnem. Z hovna pak vyroste tráva, plevela zelenina, kterou jíme my i zvířata. Zvířata nám dávají maso, mlíko a tak dále. A my to všechno zpracujeme. Na co? Na hovno. Tak je tomu, Váňo. Dochází ke koloběhu hovna v přírodě. No tak? Dobrý. Veď? A já se tě ptám, Váňo, proč konzumovat hovno v podobě masa nebo mlíka? Nebylo by lepší zbavit se falešného odporu a jíst to všechno v čisté podobě? A teď si, Váňo, připijeme na všechno dobrý. Na sovětskou vládu. Na soudruha Stalina. Na setkáníčko. To je samohonka. To je síla. Myslel jsem, že je po mně. Ze zrní nebo z řípy? Z hoven, Váňo. To nemyslíš vážně? Recept je prostý. Na kilo hoven, kilo cukru.